přijde cápek do baru. Namíří si to k barmanovi a povídá mu: barmane, vsadím se s tebou o 300 babek, že odsud nachčím do támhletý sklenice a neukápne mi ani kapka. Barman se na něj podívá, podívá se na sklenici a říká: takže ty mi chceš říct, že odsud nachčíš do té sklenice, tamhle vidíš, že to jsou dobrý 3 metry a neukápne ti přitom ani kapka. A cápek říká: jo. Čověče, já to beru. Chodí mu 3 kila. Cápek rozepne poklopec, vytáhne péro a dívá se. Dívá se na sklenici, na péro, na barmana, na bar, na sklenici, na péro, soustředí se, dívá se na péro, na sklenici, na barmana, dívá se okolo a začne chcát. Chčí je úplně všude.